Ahoj, já se jmenuji Jiří Cafourek a jsem předsedou celostátního spolku Včelí stráž. Jsem zakladatelem spolku Safe Elephants. Já jsem z projektu Kola pro Afriku. Jsem z neziskové organizace Mandeleo. Jsem z organizace United Vision. Hledáme vlastně příležitosti, jak lidem zprostředkovat tu příležitost pěstovat si vlastní potravu. Záchranný program Kukang působí v Indonésii už téměř 10 let a jeho hlavním cílem je ochrana outloňů a dalších ohrožených druhů zvířat na Sumatře v Indonésii. Organizace Talarak se věnuje komplexní ochraně ohrožených druhů na ostrově Negros na Filipínách. Ale staráme se o všechny druhy hmyzích opylovatelů, čmeláky, včely samotářky, ale samozřejmě i včely medonosné. Kola pro Afriku pomáhají v západoafrické zemi Gambii. Pomáháme tak, že místním školákům dovážíme kola, která jsou v České republice buď uložená, nepotřebná, nebo je lidé prostě chtějí darovat těmto dětem do Gambie. Koordinuji projekt CCBC do škol. My jsme součástí neziskové organizace PC, která se snaží o ochranu oceánu. My vysíláme dobrovolníky do zahraničí. Neziskové organizace Lestari, která v Indonésii chrání tropické ostrovy a konkrétně ostrov Bankaru na severní Sumatře. Já jsem Jiří Novák, ředitel zoologické zahrady v Ostravě. Moment je síť prospěšných secondhandů, která stojí na principu dárcovství a udržitelnosti. Družujeme přírodovědce, kteří chrání přírodu po celém světě a i v České republice.